Novým podnikem Radio Impuls Sprint Rally Championship 2001, tedy seriálu jednodenních automobilových soutěží, byl horácký rally sprint s centrem v Okříškách. Jeho trať to bylo především 9 rychlostních zkoušek vytyčených na 3 úsecích, což dohromady dávalo něco přes 70 ostrých závodních kilometrů. Tato rally se poprvé konala loni ještě jako volná soutěž a v konkurenci 20 účastníků tehdy vyhráli Zelenka a Gross. Letos už byla Zelenková pozice o hodně těžší, protože mistrovský statut horácké přivedl na start 90 posádek. K těm nejlepším se postupně dostaneme a tak začněme tak trochu od konce. Sprint rally jsou vhodnou možností ke sportovnímu klání i pro ty nejnižší třídy. Na Vysočině závodilo celkem 24 posádek ve skupině N a třídách do 1400 a 1600 kubíků. Bohužel se však ukázalo, že i tady se jezdí hodně ostře. A tak právě jednoho z favoritů třídy N2 Antonína Tlustáka postihla nejtěžší havárie v soutěži. Jezdec utrpěl středně těžká zranění, Mitfáda Dědic především šok a Honda Civic je zřejmě na odpis. A pak prý jsou malá NK něco jako nedělní výlet do přírody, což u silnice od mnohých uvozovkách znalců uslyšíte co chvíli. A když už jsme u těch smolařů, soutěž nedokončili ani Štěpán Vojtěch a Hradil. Dokázali vyhrát třetí rychlostní zkoušku a prakticky polovinu tratě se drželi za favorizovanými VRCčky. Ale na páté rychlostní vložce při havárii rozbili pravé zadní kolo a ve snaze dostat vůz zpět na silnici k tomu přidali i chladič a bylo po naději. O moc lépe nedopadli ani Wolf a Fanta. Ti lehce šokovali konkurenci vítězstvím v klasifikaci skupiny N v první rychlostní zkoušce a donutili zejména favorita Tošovského, aby se rychle probral zraní dřímoty. Pak si to chvilku rozdávali o vedení ve skupině s Vlčkem a Ješkem a další 4 RZ-ty se udrželi na pěkném třetím místě v silné konkurenci N-kových čtyřkolek. Zastavila je až havárie na trati 7. rychlostní zkoušky. Jednodenní soutěžácké sprinty však přece jenom přinášejí menší úmrtnost vozů, takže do cíle dojelo 69 posádek. Mnohým z nich silně zkomplikovalo život i aprílové počasí. Trať byla zejména v lesních úsecích vlhká a tudíž dost úzká a vážnou hrozbu představovalo zejména blátičko u krajnic. 2/3 rally se však počasí jakž takž drželo. Až v závěru se rozpršelo a jezdci s vyššími startovními čísly už dokončovali soutěž přímo v Liáku. Ten, kdo před posledními 3 zkouškami při pohledu na lehce podmračenou oblohu zvolil suchou variantu pneumatik, tento pak měl opravdu dost těžké. Ale pojďme k těm nejrychlejším. Asi největším trumfem pořadatelů byl start Hrdinky a Grosse. O obou lze hovořit jako o rekonvalescentech. Hrdinkovou levou ruku krátce před soutěží opustil sádrový obvaz a havárie na Šumavě způsobila Grossovi pochroumané žebro. Asi by se nikdo nedivil, kdyby tato posádka splnila povinnosti vůči sponzorům tím, že by dojela jen do prvního servisu a odstoupila. Jenže to by nesměl být Hrdinka. Když už měli otrénováno, tak si řekl, že to zkusí. Pravda, jel poněkud volněji než obvykle a z jeho jízdy byla cítit určitá rezerva. Ale přesto vyhrál 7 rychlostních zkoušek a samozřejmě i celou soutěž. A to je důležité zejména pro návrat sebevědomí po sérii nezdarů, způsobených především zdravotními potížemi. Hrdinka však rozhodně nepostrádal konkurenci. Mnoho diváků se přijelo podívat i na Chovance a Holaně a jejich Octavii VRC. Pro Rally Matador tým to byla generálka na slovenský šampionát, kde je cílem obhajoba mistrovského titulu. Lehce testovací byl i Staňův výkon. Jel s jistotou, nevyhrál ani jednu RZ-tu, ale nebyl nikdy horší než 4. Při té příležitosti však ztratil na Hrdinku 14 celkově 23,5 vteřiny, které mu chyběly v cíli. To hlavní, dobře se rozjet na slovenské mistrovství, však splnil bez ztráty kytičky. Vedle obou VRCček odjelo od startu po křížkách dalších 11 vozů nejvyšší třídy A8. Že nejlepší z nich budou na konci soutěže manželé Chvojkovi, to by asi typoval málo kdo. Ale jejich eskort je dobře připraven, a to nejen esteticky, posádka nechybovala, a to v krátkém sprintu platí.
Třetí místo je pro Chvojku handicapovaného nedávnou zlomeninou ruky pěkným úspěchem a pranic jej nesnižují ani problémy jeho přímých soupeřů. O Štěpánu Vojtěchovi už byla řeč, Šimův Nisa nevydržel ani první zkoušku a postupně odpadla celá armáda dalších eskortů řízených Vítkem, Pinkasem a Tupou. Skoro 40 vteřin pozadu zůstali Tomáš Vojtěch a Štěpán Palivec. Jejich čelika nabouraná na Šumavě ještě není úplně zdravá a tak jeli s vypůjčeným vozem typu 185, což už je tak trochu babička. Ale nebude to špatné auto, když s ním Béla Budaj na apríla skončil 8. v maďarské mistrovství. Tomáš se tentokrát držel při zdi a potenciál půjčeného vozu s citem využil k zisku bodů do tabulky mistrovství. Má to zatím rozjeto velice dobře. Páté místo patří nejrychlejšímu enkaři, ale nebyl to úřadující mistr Tošovský, který vedl od třetí do šesté rychlostní zkoušky. Při startu do závěrečného kola soutěže se totiž třetím místem absolutně na trati 7. RZ pochlapila posádka Poulík Možný a Tošovský se Slámou naopak ztratili přes 15 vteřin. Nejspíše tady rozhodla volba pneumatik. Ve zbývajících dvou RZ to už bylo mezi oběma kohouty víceméně nerozhodně a tak si Petr Poulík připsal své druhé vítězství se čtyřkolkou. Pochvaloval si zejména nové nastavení elektroniky motoru. Spravil si tak chuť po 8. místě na Šumavě a určitě se už teď těší, jak prožene konkurenci po Valašských kopcích. Tošovský tedy skončil na 2. místě a poté, co měli problémy Vlček, Wolf i řada dalších předních enkařů, byla bronzová příčka tabulky opět odměnou za spolehlivost a v této disciplíně jsou králi Milan Liška a Martin Polák se svým modrým Mitsubishi Charisma. V průběžné tabulce skupiny N vede Tošovský před Liškou. Na 7. místě absolutně skončil v horáckém rally sprintu Dan Landa, který jel tentokrát se spolujezdcem Bartákem. Ne, že by šlo všechno hladce, ale Landa si učinil první zářez do své soutěžácké pažby, když vyhrál poslední 9. rychlostní vložku. To bylo poté, co natloukl svému autu na 4. rychlostní zkoušce a stálo ho to přes minutu. A pak musel mocně dohánět ze 16. pozice absolutní klasifikaci. Landa na poslední chvíli odsunul na 8. místo Petáka a Benešovou s jejich Peugeotem 106 Maxi. Dravý pilot si už se svým vzteklým autíčkem začíná rozumět a na trati rally sprintu převzal trenérovu pozici Miláčka Davu. S převahou konkrétně o minutu a 25 vteřin vyhrál klasifikaci Formule 2. Jen ten konec nebyl úplně dokonalý, ale Peták to tušil už v servisu. Jeho Peugeot zatím opravdu nemá rád zmoklé a tudíž klouzavé české silničky. Josef Peták se také dostal na první místo klasifikace Formule 2 a to zejména proto, že Zedník a Pražák se v závěru soutěže propadli až na 5. místo ve skupině. Tady je jasné proč. Zedník už asi neměl k převodovce mnoho použitelných rychlostí. Před vítěze z Blovic Zedníka se tak dostali ještě Benda a Sedláček. Prakticky celou soutěž však před ním jeli mladíci Kopecký a Vodehnal. Jan Kopecký potvrdil svůj všestranný automobilový talent a jel dobře. Na Šumavě jeho sebevědomí přibrzdila havárie bez vážnějších následků a tady zase bojoval s převodovkou, ze které jeho mechanici museli v servisu vydolovat uražený zub. Ale celkový dojem z jízdy této posádky? Nezasvěcený divák by těžko uvěřil, že jeli teprve svou druhou soutěž. Nicméně Jan Kopecký teď nemůže myslet jen na závodění. O své se hlásí maturita. Horáckou sprintrally tedy vyhráli hrdinka a Gross. Petr Gross je tedy na této trati zatím 100% úspěšný. Ale tabulka top 5 po dvou rally sprintech vypadá samozřejmě neoficiálně takto. Zdá se, že při střídavých startech hvězd z velkého mistráku bude každý bod docela cenným zbožím a seriál nestratí na napětí a vyrovnaném průběhu až do svého finiše v České Lípě. Ale to je ještě hodně daleko. Nejbližší body budou k mání na brněnské autosalon rally a ta je v kalendáři koncem června.